ty zahneš do prava, jo? Jo, do prava. Takže 3, 2, 1, akce. No, takhle zrovna ne, takže znova. Pojď po křídlo. Jedu. A to píči. Avo. Já jsem, sakra, já jsem si neotevřel padák. Já ho vyprstil, juký. Já ho vyprstil. Ty vole. Ty vole. Já jsem dobrý řidič. Já jsem dobrý řidič, já to aspoň vyberu na rozdíl, ty vole. Na rozdíl od někoho. Doprkený ohrady s tebou. Nidla a skončil ve vodě. Tady to bylo. Už vás ještě doháním, pando. Pandu. ADSAčko vás sleduje. To by to ty doba jak lačnýmu straní. Jen blíž. Tak. Do prdě. Ty auta se vůbec nedají ani ovládat. Já ještě nehrál takovou dlouhou dobu, co jste nechtěl hru. Hoď po jeden špunt. Mám tady dvě plechovky, kurva. Počkej. Pryk. Ty vole, co mohlo to tady svalit, jo? Pane, slyšíte mě? Vyhulíte mi ho. Ryžu mu. A sír, ten ptáček, i do hajzu. Vyletí pták loskuták. Blbej pták. Blbej pták. Tyhle, kam ten kokot jede? Hraje se reálně, ne kokocky. Já vím. Aaaa, kurva! Právě žije naopak. Jak se to dá zpátky na kola? Lomino flip. Na to, že mu stojí a ty mu ho držíš. Drž kurva do piče! Neumí vidět. Tady ty sračky. Přímo do hranic. Poskutá. Tak, tak vysírák, vole. Vole, ten syn je kakan, vole, se tam vozí, kurva, to je. Kurva, sakra. Do piče. Jeď, já tě doženu. Do piči! Počkej, ne! Počkej, ne! Ne, kurva! Kurva! Ne. Dobrý, dělá, je posi... Je posi Míroj, vole. A do piči, pátek, Smet Bros. Vole, asi Míre v prdeli. Tady panduj se, jak si posral. Hra? A navíc mi... A ty vole! A navíc... A navíc... spadla mi z RZ do vody, takže je po Simírovi. Je po Simírovi. Je po Elišce Janderové, kterou jsme dobrý právě vezli. Dobrý den, já vás všechny zdravím. Děkuji za pozvání. Dámy a pánové, vážení přátelé, právě zde. Právě v tento krásný den, když máme za, já to tak plácnu, za 11 dní štědrý den. Do prdele, já jsem debil. Ježíš, dej si odchod, ty si vole. O bože. Ty vole. Do prdele, já to... Wee, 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 wee